Taká Fedro, tady v Čechách. Já myslím, že to je v Alpách. Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u Hales Ambro. Za mnou se nachází prázdný sál, který se za chvíli naplní účastníky, aby zhlédli lektor show. Dnes nám zavítala lektorka tance Pavlína Jirušková. Pojďme se podívat na její hodinu. Víš, co to je peň? Peň? No, to jsou tady tyhle ty solený bramburky, my jim tady takhle u nás na Turuse říkáme. A kdyby chtěla, tak ti je klidně prodám za pár kaček. To bych byla ráda, ale pýtám se na otázku, co to je peň a nachází se to v lese. V lese? Ježíš, tak to je možný, že praktikanti cestou jejich pár jako bramburek upadlo v lese a tak, no, takže... Je možný, že tam jsou, ale my máme tady v krámku, takže tak. Chceš se nechat podať? Podať? Proč mluvíš česky? Tak já ti povím, je to pares. Pares teda. Ne, jsou to bramburky, určitě jsou to bramburky, solené bramburky. Kupujte u nás v krámku u dodávky bílá bramburky. A víš, že to jsou strukoviny? Strukoviny? Já si myslím, že strukoviny... to jsou tady ty sušenky naše. Lentilky, deli, KitKat, všecko, kupujte to, to jsou strukoviny. Strukoviny. Je to také zdravé jedlo, jako no bych jsem povedala. No to je hodně zdravý, chcete být fit a hubený, kupujte deliny, KitKatky, Snickersky, všecko to VP, kupujte, u dodávky bílé. Moc zdravé, ano. Ano, vela, vela. Tak jsou to luštěniny. To říkám, že to je zdravý. Kupujte! A opět je tu čas na rozhovor. Dnes jsme se rozhodli vyspovídat Štěpána Pillera. Tak já se tě chci zeptat, jak dlouho se věnuješ zpěvu? Zpívám od první třídy, protože jsem chodil vlastně na základní školu s rozšířeným hudebním zaměřením, ale pamatuju si, že jsem zpíval už ještě, než jsem začal chodit do školy. Jsem se dával mamce na klíně a zpívali jsme takový ty dětský písničky. A kde všude tě můžeme vidět? Můžete mě vidět třeba v divadle Hyberné v Alence v kraji zázraku, to je takový rodinný muzikál, na který bych vás rád chtěl pozvat. Je to skvělý. A nebo od září, od podzima, přelom září-říjen, budeme premiérovat Madagaskar. To bude taky super show, tak určitě doražte. A jak se ti pracuje se svým oddílem? Jste strašně šikovný. Nečekal jsem, do čeho jdu, jaký děti dostanu, ale všichni tancujete, všichni zpíváte, jste ohromně herecky nadaný.
a doufám, že se tomu budete věnovat do budoucna. Tak jo, tak děkuji za rozhovor. Není zač. Dnes večer nám účastníci ukážou, co dovedou. Na programu je totiž tradiční talent show. Letošní poličky všechno, přátelé. Auf Wiedersehen!